my jako firma potřebujeme hledat vlastně, kde budeme stát teď, jakou hodnotu budeme dávat těm lidem teď. Jo? A to je ta fáze 2.0 a to je něco, co je teď nějaký proces, který probíhá, máme už nějakou představu, ale vnímám, že se to spíš rodí teďka, jo? Tak postupně. Partnerom dnešnej epizódy podnikástu je spoľahlivá afiliét sieť Afial. Pokiaľ prevádzkujete e-shop, tak viete, že platená reklama je každý rok drahšia a drahšia. Čo s tým? Riešením môže byť druh výkonnostného marketingu, v ktorom platíte vopred dohodnutú províziu z každého predaja. Výšku tejto provízie nastavíte raz a následne už nemeníte. Áno, hovoríme o afiliét marketingu, ktorý v zahraničí využíva viac ako 80% veľkých značiek. V sieti Afial pomáhame slovenským a českým e-shopom rásť. Choďte na www.affial.com a zistite, či je afiliét marketing vhodný aj pre vás. V podnikaste už vítam CEO českého e-shopu s ekologickými produktami Econea, Martina Matesa. Marťa, ahoj. Ahoj, ahoj, ďakujem za pozvání. Ja ďakujem veľmi pekne, že si prijal moje pozvanie do podcastu. Veľmi si to vážim. Econeu, ako vy ju nazývate, e-shop pre každodenných hrdinov, ste zakladali s Pavlom Milanom Černým pred cca 9 rokmi. Odvtedy sa e-shop stal výrazným hráčom na trhu s ekologickými produktami a dalo by sa povedať, že ste boli aj istú dobu jednotkou na trhu. Alebo povedzme, že či stále ste jednotka na českom trhu. No, ono záleží, jak se na to díváš. Naše největší konkurence bio.cz, tak oni jsou na trhu o něco díl a jako firma jsou určitě dál a obrat mají jako větší, ale je to hlavně díky těm kamenným prodejnám, který mají, takže tam ta strategie je trošku jiná. Ale v tom onlineovém světě bych řekl, že se tak jako dýcháme na paty a perem se, chvíli jsme jedničkami, chvíli oni. Tam si myslím v tom online, že jsme tak na stejno, takže bych řekl, že jsme spíš dvojka, no, na českém trhu. Ale tak s Biom se doťahujete, tak to hovoríš. Oni chviličku váhali, teď evidentně je vidět, že se jim daří a rozeběhli se a doufám, že se nám podaří taky, no, přidat. Ale oni jsou dobří. A myslíš si, že jim pomáhá to, že jsou aj v offline, teda že mají aj normálně kamenné predajně? Já si myslím, že v něčem jo, ono taky záleží od toho, na co oni se soustředí. Jo? Oni vyrostli a soustředí se hlavně na kosmetiku, soustředí se právě i na ty dražší produkty, o péči, o pleť a různé ty komplikované varianty. To je pro nás jako celkem okrajový segment, my spíš jako cílíme na ten household. Takže tohle to jsou věci, které si ty dámy samozřejmě chtějí vyzkoušet, chtějí se prostě nalíčit tou přírodní dekorativní kosmetikou, vyzkoušet si to a k tomu jsou ty prodejny úplně super, bych řekl. No, ale v určitých období, jako třeba teďka korona, různé lockdowny, tak věřím, že spíše to koule na noze. No. CEO Econei byl 9 rokov Pavel, je tak? A... No, já bych to trošku upřesnil. Ono, upresni. Ono to tak možná jako na venek vypadalo, ale my jsme byli vlastně prvních 8 let na tom vrcholu oba, takže já bych řekl, že jsme byli jako dva takový co-CEO, jsme tu firmu jsme řídili jako oba dva spolu. Pavel je vlastně zakladatel, jako iniciátor té myšlenky, takže víc stál v roli takového toho otce, řekněme, takže bylo jako víc vidět, ale byli jsme tam fakt oba dva, no, tak na pade na pade. Uh-huh. Funguje to vůbec, keď na takéto pozici jsou dva ľudia? Jako, to je dobrá otázka. Myslím si, že to může fungovat ze začátku velmi dobře. Může fungovat i to, když jsou oba dva stejní, i když jsou oba dva hodně rozdílní. Jo? My jsme byli jako oba dva dost rozdílní a snažili jsme se těžit z té rozdílnosti. Takže vlastně každý si vzal to, co mu bylo bližší a když jsme tam byli dva, tak to jako fungovalo hodně dobře. Ale v momentě, kdy ta firma vyroste do nějaké velikosti, a my jsme byli ve velikosti tak řekněme 30 zaměstnanců, tak pak už to přestává fungovat, řekl bych. Pak už se musí ty procesy standardizovat a musí to být jako jasný, jak tam uvnitř, tak navenek.
A to byl moment, kdy nám to fungovat přestalo a o tom si asi budeme povídat dál. No. Takže odpověď na tu otázku tvojí je, že určitě jo, ale v určitý velikosti už si myslím, že to není dobře. No. Výborná odpoveď, ďakujem. A povedz mi teda, že čo sa stalo potom, keď ste mali tých 30 zamestnancov, ty si bol na akej pozícii a Pavel bol na akej pozícii? Ako ste si to rozdelili? Tam to bol takový celá dlouhý náročný proces. Ono se tomu snad říká jakoby krize růstu nebo krize střední firmy, že najednou už těch lidí je tam moc a je potřeba začít budovat nějakou strukturu a ten střední management. A to je něco, s čím je to takový jako velmi zranitelný bod vlastně pro mnoho firm a spoustu firm tuhle fázi vůbec nezvládnou. I pro nás to bylo extrémně náročný, vlastně pořád je, řekl bych, je to o tom, že ty majitelé se musí hodně posunout, hodně se toho naučit, musí se začít budovat ten střední management a mnohem víc věcí se deleguje už, aby právě ty majitelé nebyli tím úzkým hrdlem. Jo, takže tohle byla nějaká velmi náročná fáze, do kterými jsme se dostali. V podstatě my jsme rostli víc než dvojnásobně meziročně a najednou se všechno se zastavilo, všechno se zabrzdilo a najednou ta firma nebyla schopná nějakého rychlého pohybu. A dostali jsme se do bodu, kdy já jsem měl pocit, že kdyby tam přišel ještě další člověk jeden navíc, tak se to celý sesype. Jo. A tam je pak nutný hodně pracovat na těch strukturách, procesech, managementu. Samozřejmě nahajerovat ten dobrý management taky není jen tak. Často se to nepovede na poprvý. Některý ty lidi vyrostou zevnitř z firmy, některý se musí jako vzít zvenku a tak dále, a tak dále. A v tomhle bodě právě nám přestalo fungovat to, ta dvojakost. Vlastně jsme tam byli dva. Že já jsem část firmy jsem měl pod sebou, část firmy měl pod sebou Pavel. A ze začátku se nám to zdálo dobrý, ale ono potom vyšlo najevo, že já buduju samozřejmě, protože jsem trošku jiná osobnost, tak buduju trošku jinou kulturu pode mnou. Pavel zase trošku jinou firmní kulturu pod ním. A vlastně přirozeně si vybíráme jiný typ lidí jako k sobě. A to jsme si říkali, dobře, tak to je v pohodě, když my se sladíme na tom vrcholu, tak je to fajn. Ale začalo to obrovským způsobem narážet, když ty lidi měli začít pracovat spolu. Jo, vlastně ty dvě poloviny byly, tak jako řekl bych, jako v mnoha věcech hodně nekompatibilní. A pak se stávalo to, že když se dole někdo nepohodl, pohádal a tak dále, tak to prostě vystoupilo k nám nahoru. A my jsme s Pavlem neustále se museli slaďovat, vylaďovat, řešit tyhle problémy a bylo to strašně vyčerpávající. A pak jsme došli i do bodu, že my vlastně nebyli schopní dělat jako rychlý velký rozhodnutí. Vždycky to čekalo na to, až my se sejdeme, až my se o tom popovídáme a bylo to hodně pomalé. Jo. A my jsme došli k tomu, že by tam měl být ten jeden z nás nahoře a jak jsem říkal už dřív, tak Pavel, jelikož byl tím iniciátorem a mnohem víc stál i jako konstelačně v té otcovské roli, řekněme, tak to byla jasná volba, jo, že si tam stoupne Pavel do toho a já jsem se v tu chvíli hodně věnoval marketingu, takže já jsem si na sebe dal nálepku marketingový ředitel a takhle jsme to vykopli a vydrželo nám to přibližně jeden rok, než jsme to zase změnili a teď jsem tam já. No. Mm-hmm, takže vykopli jste to jako CEO a CMO pre marketing. Povedzme, že čo bol vôbec ten bod? Bolo to o ľuďoch, že ste narastli povedzme na nejaký počet ľudí a už sa to nedalo zvládať a už sa to nedala vlastne tá firmná kultúra, presne ako si hovoril, tak rieši tak dvojako, lebo každý si k sebe priťahuje iných ľudí. Alebo to bolo o nejakom obrate a veľkosti firmy, že už máte povedzme obrat, neviem, 80 miliónov českých korún ročne. Neviem, že aký tam bol presne, ale že pri takýchto číslach ste videli taký ten bod zlomu, že OK, že takto to už ďalej nejde. No, ja bych řekl, že sa to nedá takhle generalizovať, jo. Proste záleží na odvietví asi. Môžu existovať firmy, ktoré mají 3 zamestnance a obrat mají 200 miliónů. Když sa budú držať v té e-commerce, tak tam sa říká, že kolem tých 100 miliónů sa láme chleba. Jo. Českých takže ročne, českých, hej? Českých ročne. A to je něco, kde my aktuálně jsme a jak říkáš, začalo to kolem těch 80, teď jsme u těch 100, letos bychom měli mít něco přes 100, tak to je ten bod, kdy se láme chleba, kdy to začne být jako
složitý, náročný a je potřeba, aby tam byl někdo zkušený, anebo aby ti majitelé hodně rychle vyrostli a hodně rychle se učili, prostě protože začíná být hodně jiná hra. Jo. Protože ten e-commerce je hodně komplexní, je tam jako spoustu oblastí najednou, vlastně řekl bych, že to je jedno z nejkomplexnějších jako podnikání, bych řekl vůbec. A je tam těch věcí prostě strašně moc najednou. Takže tam je velká potřeba mít ten silný management, aby se z toho ty majitelé jako nesesypali. No. Uh-huh. To, čo si vlastne nazval tú krize rústu, si to veľmi pekne pomenoval, tak ako sa zmenila Econea? Nabrali ste fakt ten stredný manažment do tej štruktúry, alebo ako sa zmenila štruktúra vašej firmy? Tá struktúra aktuálne je, že sú tam vlastne dve patra, je tam nejaký management, ktorý v súčasnej dobe je približne 7 lidí, pretože je tam 7 oblastí. Některá ta oblast je stále jeden člověk, ale některá ta oblast už je třeba 4 lidi, 5 lidí, třeba v logistice i víc. A už je to tak, že já to řídím jenom přes tenhle management tu firmu. Vlastně. Jo, že to, co se změnilo, tak samozřejmě je tam, ono je to úplně normální, jo, ale pro ty majitele těch startupů, kteří si to piplají úplně od toho miminka, tak je tam to téma vlastně pouštění. Najednou neznám všechny ty lidi, nemám s nima, se všema ten vztah, jo. Už nedohlídnu do všech koutů, už i třeba nevím úplně přesně, co se tam děje, jo, všude, takže je to i hodně o tom pouštění, jo. Tohle taky jako veliký téma, když člověk je hodně v té kontrole, tak se tam pak uvaří, no. Uhum. Takže teraz ty máš vlastne 7 ľudí so zodpovednosťou, pričom každý má zodpovednosť za nejakú inú časť v tej firmy, tak, hej? Tak. Uhum. A ty keď... Pardon. V pohode, ono je to trošku složitejší, když by si chtěl, můžem to rozebrat víc, ale je to přesně takhle, 7 lidí napřímo, přesto se řídí celá ta firma, ale ještě to vlastně jsem začal trošku zhlukovat, že 4 lidi mám jako spojené jako obchod, ty vlastně řídím tak jako najednou, řekl bych, protože ono 7 lidí řídit napřímo je docela dost, řekl bych, že to je takové jako maximum z toho manažerského světa, takže se to snažím už nějak jako zhlukovat dohromady. Mm-hmm. A keď máš napríklad nejaké manažerské porady alebo nejaký reporting, tak fakt sa rozprávaš len s tými manažermi, že vôbec vlastne s tými členmi týmu, ktorí už sú pod tými manažermi, ty akoby ani neprichádzaš do styku, alebo je to tak, že stále s niekým sa bavíš a stále riešiš aj tie veci, čo majú akoby, povedzme tak blbo, že rieši tí manažeri, hej? Vieš, ako to myslím? Jo, ja sa snažím tým manažerom do toho nezasahovať, jo. Samozřejmě někdy je to těžký, ale vždycky se seknu přes prsty, že tohle bych dělat jako neměl a jdu spíš za tím manažerem. A je to, jak říkáš, no, třeba v logistice už nejsem téměř vůbec v kontaktu s těmi lidmi. Třeba na marketingu, jelikož jsem byl rok jako marketingový ředitel, tak tam třeba k těm lidem mám hodně blízko, tak se třeba s ním bavím víc. Ale už je jako neřídím. Jo. Už je to spíš takové jako nějaký provozní věci, když se o něčem bavíme, nebo v kuchyňce si s nima povídám, to jo, ale už to není jako, kdybych byl jako přímý nadřízený a nějak je řídil a úkoloval, to už nedělám. Uh-huh. A ten štýl riadenia, ten má každý manažer rovnaký, alebo každý si tých ľudí riadi sám a ty si vlastně riadiš iba tých manažerov? Samozřejmě každý ten manažer se to řeší hodně po svým. Mhm. Uh-huh. Ono je to dost i specifický pro každou tu oblast, jo. Třeba tým zákaznický péče má nějaký specifika, logistika má zase jiný specifika, takže i ten způsob toho řízení je trošku jiný, jo, protože i třeba marketingový tým, kde je jako mnohem víc jako kreativní, tak zase se to jako řídí jinak a spíš to nechávám na těch manažerech, než abych jim jako nařizoval nějaký styl, jo, aby to bylo jako stejný. Takže tam ty různé části firmy můžou být jako hodně rozdílné. Mm-hmm. Ale předpokládám, že ta firemná kultura, ta jde úplně z vrchu, ta jde momentálně od teba jako CEO.
Jo, samozřejmě, samozřejmě. Tam takový ten základ, ta duše té firmy, to musí být společný a to musí jít ze zhora, ale jak jsem říkal, jako veliký rozdíl třeba marketingový tým a IT, jo, to prostě úplně jako jiný živočichové. Verím. A vy máte v Econej aj IT tým, hej? Máte akože toľko vývoja, že máte normálne tým Máme pre IT. vlastný vývoj, no. Tak to je celkom halus, že ako e-shop máte vlastný vývoj. Vidíš to ako výhodu alebo ako nevýhodu? Ale zase, jak se to vezme a v jaký fázi, jo. My jsme měli vlastní vývoj jako úplně od začátku. To bylo hlavně z toho důvodu, že já jsem předtím měl IT firmu, takže jsme to uměli, měli jsme přístup k programátorům a chtěli jsme vlastně, před těma 8 lety jsme nechtěli být zavření v nějaký krabici, měli jsme ambici jako takovou, aby jsme měli tu svobodu a mohli jsme si dělat, co chceme. Jo, my jsme měli zkušenosti s krabicovými řešeníma a tenkrát a tam to bylo tak, že některé věci prostě nešly udělat, nejde to, prostě ta krabice to jako neumožňuje. A toho jsme se báli, to jsme nechtěli. Dneska bych to nedoporučoval, dneska jsou ty možnosti mnohem lepší a v podstatě bych řekl, hele, v té úvodní fázi, když máš e-shop, tak to IT není vůbec tvůj biznis, o to se vůbec jako nestarej. Starej se o ten prodej, o ten obchod a o ten marketing, o ten produkt. A myslím si, že pokud ale ten e-shop to myslí jako opravdu vážně a dostane se do nějaké velikosti a zase záleží, co zvolil za krabicové řešení a ta hranice může být právě těch 100 milionů. Někdo říká, že to je až 300 milionů, 500 milionů. Dojde k momentu, kdy už stejně pak jako musí ten e-shop jako přejít nějakou buď vlastní platformu, nebo musí přejít na nějaké ERPčko, jo, už prostě to přestane stačit. Jo, už ty procesy jsou hodně custom, tak ta krabice to třeba neumožňuje, nebo je to moc drahý. No, co já vím, tak všechny ty jako větší střední e-shopy tak mají vlastní platformu, vlastní vývoj a jedou na nějakém ERPčku nebo na nějakých ekosystémech. Prostě. Ale za třeba má úplně komplet vlastní vývoj, pokud vím. Bo tam teda nevidím úplně do detailů, tam to bude asi kombinace, ale vím, že si vyvíjí strašně moc věcí sami. Takže zo začiatku, keď niekto začína, tak kľudne ShopTet napríklad a potom už keď sa Určitě, dostane to je dobré, no. Do nejakej veľkosti, asi sa nevyhne niečomu vlastnému, niečomu custom, či už to bude to ERP alebo vlastný e-shop. Přesně tak. Ono totiž je tam strašná hromada drobností už dneska, který ty krabice už mají vyřešený, typu napojení na všechny možné srovnávače, všechny možné reklamní systémy a tak dále a tak dále. A to jsou, člověk by pak znovu vynalézal kolo, jo, a stalo by to strašně moc peněz a času. Ešte keď sa vrátim k tomu prerodu a k tomu prechodu vlastne teba ako CEO, ty si iba pred pár týždňami nastúpil opäť ako CEO. Kde šiel Pavel, keď sa takto pýtam, že on je stále vo firme alebo teraz v tej operatíve už není, alebo No, taky to byl nějaký proces, jo, který nebyl úplně lusknutím prstu, bylo to jako náročný, hlavně pro Pavla. Tam se, už je to teda 3,5 měsíce, když jsme se vyměnili a Pavel už teďka aktuálně v exekutivě vůbec nepůsobí, vlastně úplně jako odešel z toho každodenního dění firmy a zůstal vlastně jenom majitelem. A funguje vlastně z té majitelské úrovně, to znamená, řešíme, jaký je plán růstu třeba, jaký má být výsledek příští rok a nějaké jako strategická rozhodnutí z té nejvyšší roviny. A v té exekutivě Pavel už vůbec není. No. A čo bol dôvod, tak sa môžem opýtať. Já bych řekl, že na Pavla hodně začala působit nějaká nepříznivá rodinná situace, kdy řešil prostě nějaké rodinné problémy a řekl bych, že už to byla i nějaká únava po těch 8 letech, nějaký náběh na vyhoření a vlastně už Pavel sám na sobě začal pozorovat určitý známky právě velkého nechutenství a vyhoření a vlastně už taková jako velká únava z těch rozhodnutí, takže ono tohle
Vím, že to pro Pavla nebyla jednoduchý, vlastně, když si člověk sám v sobě dojde k tomu, že už, jako ne, už třeba nemůže dál. Jo. Že to. Hodně nám v tom pomohl tvůj průvodce Martin Černohorský, který nás tím jako hrozně hezky proved. Myslím si, že kdyby jsme v tom byli jenom sami dva, tak by ten proces byl mnohem delší a mnohem bolestivější pro všechny. Mm-hmm. A v čom konkrétne vás provedla, akože tak, aby si uvedomili, že akoby je to proste nutné, tento krok? Alebo skôr v procesoch, že ako to spraviť tak, aby tá výmena bola čo najmenej bolestivá? V tých procesech ne, spíš jenom v tom rozhodnutí. Jo, dojít si k tomu rozhodnutí na tej osobní rovině, opravdu ako... přiblížit se prostě k té svojí duši, k tomu, co vlastně teď chci, co potřebuju a tak nějak se jako přiznat, to, jako co budou další kroky. Ono to může znít všelijak, ale ono v tom každodenním laufu člověk opravdu, pokud se nezastaví, tak často ani sám neví, jo, kde je, co chce a v tomhle s tom je Martin úplně výborný průvodce, kdy my jsme jeli k němu na louku do Podkrkonoší, tam jsme byli prostě pár dní a vlastně hodně jsme se zastavovali a mluvili a sdíleli a šli jsme opravdu jako do velkých hloubek, kde jsme pracovali konstelačně a tam prostě v těch hloubkách bylo tohle a bylo to takový, řekl bych, jednoznačný a v momentě, kdy na té energetické úrovni se to stane, tohleto přepnutí nebo to dojde k tomu rozhodnutí, tak pak už ty další věci jdou sami. Mm-hmm, takže to, ako počúvam, tak to bolo fakt náročné rozhodnutie. Jo, tak ono zvenku nad tím jako lidi nebo ty investoři, kteří kupují a prodávají firmy jak autička na běžícím pásu, tak pro ně je to jako mávnutí rukou, ale jako v té osobní rovině pro člověka, který v něčem je 8 let, tak je to velký, samozřejmě, jo. Je to prostě velký. Uh-huh. Ja viem, že vy máte aj investora. Máte napríklad niečo také teraz, ako nejaký, že povedzme, že nejaký strategický board, hej, nejaký advisory board, kde sa stretnete povedzme raz mesačne a Pavel dá nejaký svoj pohľad na ten biznis, alebo fakt už len je v pozícii toho vlastníka, že sa až tak tým veciam nevyjadruje a není vlastne ani nejako mesačne na nejakých takých meetingoch? No, Martin Rozhoň vlastní 10%. Ekonej, takže je vlastně i spoluvlastníkem. Není to tak, že by na týdenní nebo měsíční bázi do toho nějakým způsobem zasahoval. On je spíš pasivnější a v momentě, kdy cítíme potřebu, nebo já cítím potřebu, že se potřebuji s někým poradit, nebo jsem se jako nejistý, tak můžu zvednout telefon, zavolat Martinovi a pobavíme se o tom, o nějakém konkrétním problému. Většinou mi na to dá jiný pohled nebo zkušenosti, nebo mě propojí jako s nějakými lidmi. Takže tohle je úplně super, hodně, hodně užitečné. Martin jako mi hodně pomohl i tady v těch 3 měsících. A jinak se scházíme všichni, řekl bych tak jednou, dvakrát do roka, kdy někam vyrazíme. Teď jsme byli za Martinem v Novohradských horách. Jsme tam byli taky pár dní a je to takový, řekl bych, napůl přátelský, napůl pracovní. Tam se o těch věcech jako bavíme, o tom dlouhodobém směřování. Takže asi takhle, no, takhle fungujeme. Super. Mám z toho taký pocit, že bylo to dobré rozhodnutí zobrať Martina do toho biznisu jako investora. Jo, jednoznačně. Tam si to hodně sedlo i osobně, takže se z nás stali jako, tak bych, přátelé a tak nějak. Už ten poslední výjezd už byl, tak řekl bych, 30% pracovní a zbytek na té osobní rovině. No. To je super, to je super. V článku pre Marketing a Media Pavel píše, že vize, se kterou som firmu zakládal, byla již do značné míry naplnená a tak vnímame, že je třeba se posunout do fáze 2.0. Ako vyzerá tá fáze 2.0? Ja sa ešte ospravedlňujem za to moje ročko, ale rozhačko sa nikdy nevedel prečítať. Takže treba sa posunúť do fáze 2.0. Povedzme, že aká je tá fáze 2.0? Kde sa idete teraz ako Ekonea posunúť? No, ja sa vrátim k tej pôvodní vizi. Tá naše pôvodní vize pred 8 lety byla, aby
aby tyhle výrobky, tahle ta ekologická drogerie, vlastně přírodní čistá, aby to bylo jako běžnou součástí našich životů. Protože před těmi 8 lety to tady téměř vůbec nebylo a člověk byl za úplnýho mimozemšťana. A ta vize vlastně byla, aby to bylo běžnou součástí vlastně tady jako nakupování a toho trhu. Jo? Vůbec jako neříkám, že každý teďka to používá, ale ta situace už je taková, že je to vlastně do značné míry běžnou součástí vlastně nákupů, nákupních košíků a vůbec nabídky všech drogerií, řetězců. Už to tam nějaký formě najdu, jo? Téměř všude. Jo, už to koupím i na Alze, ekologický prací prášek, jo. Takže tohle ta věc byla vlastně z části naplněná, už to není tak, že by my jsme vlastně přicházeli s něčím jako úplně novým, kromě nějakých malých speciálek, jako jsme byli my, tak se to nedalo sehnat vlastně. Dneska, když chci, tak jdu do DMK, seženu tam, na rohlíku si objednám, koupím to tam, na Alze koupím to, dokonce i na Czech Computeru už, jo, a takže se to vlastně stalo z nějaké části každodenní součástí našich životů a my jako firma potřebujeme hledat vlastně, kde budeme stát teď, jo, a jakou hodnotu budeme dávat těm lidem teď, jo, a to je ta fáze 2.0 a to je něco, co vlastně je teď nějaký proces, který probíhá, máme už nějakou představu, ale vnímám to, že se to spíš rodí teďka, jo, tak postupně, jo, protože taky jako potřeba se v tom nějak najít, vůbec to není o tom, že si člověk sedne a za 2 hodiny to vymyslí, ono často ani tou hlavou to nevymyslí, často tyhle věci jako nějakým způsobem jako musí přijít k nám. A když to tam není, tak často jako to není o tom to jako vymyslet, jo, protože potom by to bylo jenom jako nějaký jako rozumový, hlavový a často to potom jako postrádá tu hloubku, jo, a ten drive prostě. My nějakou představu máme, o tom se můžeme případně taky bavit, ale tohle je kostce tak jako o čem to je, no, a jaká ta fáze 2.0 bude. Mm-hmm, no, tak možno zkus být trošku konkrétnější, že čo máte v těch plánoch. A pochopil som to správne, že tak ako je nastavená Econea teraz, tak to proste nebude stačiť do budúcna a musíte tam spraviť nejakú zmenu. Přesne tak. Jako, v podstate je to o tom, že pokud ja si budu môcť koupiť takovouhle drogery a kosmetiku všude, kamkoliv a ten smer je jednoznačný, proste za rok, za dva, zas ta nabídka bude všude širší a tak dále. Jako jaký bude důvod, aby si to člověk koupil na Econe vlastně. Jako proč by to kupoval ve speciálce, jo. Takže tohle je něco, na co my se musíme podívat, protože ten trh se proměnil a musíme se proměnit i my a přizpůsobit se. To, kam my směřujeme, tak je, že my budeme prostě stále tou speciálkou, kde ta nabídka a ty služby a ten popis a ten detail, do kterého my půjdeme, tak bude prostě výrazně vyšší a ty řetězce, nebo takhle to řeknu, ještě ten segment té ekologické drogerie a kosmetiky se obrovsky jako zvětšuje a je toho tady obrovské množství. Je tam obrovská šedá zóna, kdy se nedá jednoznačně říct, tohle je eko, tohle není eko. Ta hranice neexistuje, neexistuje legislativně. Je tam jako obrovský prostor pro nějaký greenwashing, spoustu produktů se tváří, že zelený ve skutečnosti není. Jo, jsou tam jakoby, dalo by se v tom najít nějaké jako třídy 1 až 10, jo, a ty velké drogerie nebo ty velcí hráči, tak oni to schrábnou všechno a budou nabízet prostě všechno. A my se chceme stát tím průvodcem, který jako ty lidi povede za ručičku a pomůže ti se v tom vyznat. Jo, co je opravdu greenwashing, jako jaký to má skutečně složení. My budeme vlastně ten subjekt, který udělá za tebe ten průzkum a tu práci a u nás koupíš to, co skutečně je prověřený a to, co opravdu dává smysl a nemá to jenom nějaký zelený obal. Jo? Takže my se chceme stát takovým průvodcem v té oblasti a takovým bezpečným přístavem, jo? V té obrovské změti těch informací, hromady těch produktů, kdy tomu jako nerozumím, ale vlastně jako bych chci koupit to skutečně kvalitní, přírodní, ale nemám často zkoumat, nerozumím tomu, hledám si zkratky,
a my tuhle práci jako chceme udělat za ty lidi, a aby jsme byli tím bezpečným přístavem, kam jako přijdeš a víš, že nemůžeš šlápnout vedle a dozvíš se všechny ty informace, proč, jo, co je tam za složky a tak dále a tak dále. Takže tohle je jedna věc, stát se právě takovým tím love brandem a tou speciálkou. Jo. Tohle samozřejmě je směr, kdy asi těžko budeme nějak jako masivně růst. My prostě budeme tou speciálkou a budeme si žít nějakým životem, protože těžko se budeme prát tady s rohlíkem, jo, to, kdo bude prostě jedničkou na trhu a tak dále. To ani tu ambici nemáme. Takže my budeme prostě spíš takovým tím takovým tím hezkým místem, kam se budeš rád vracet a najdeš tam opravdu jako vždycky něco navíc, vždycky nějaký značky, které třeba jsou hodně unikátní, nikde jinde nejsou. Takže tohle kolem tohle se točíme. A druhá věc je nějaký B2B. Víc se vrháme do role distributora a tam třeba vidíme ten potenciál. Co se týče toho biznisu, tak tam vidíme ten potenciál větší. Že tím, jak ten trh roste a všichni to chtějí nabízet, tak vlastně tam vzniká velký prostor pro distribuci, takže v současné době dovážíme velké množství značek, ať už z Evropy nebo z Indie třeba, tak jsou to značky, kde se snažíme být výhradním distributorem pro Česko, koukáme i na Evropu, že bychom se stali i evropským distributorem a vlastně stát se ambasadory některých značek a vlastně být jako zastupovat je tady v Česku nebo v Evropě. Uhum, ale tak to je celkom dosť razantná zmena v tej strategii, lebo predpokladám, že teraz ste boli hlavne retail, hlavne akoby ste predávali koncovému užívateľovi alebo zákazníkovi. Keby si mal povedať v percentách, tak koľko vám robil retail? Bolo to viac ako 90% a 10% B2B? Alebo... No, ono se to deje tak ako organicky, pretože my sme ten veľký obchod měli vlastne téměř od začátku a snažili jsme se o něj nějakým způsobem, ale dělalo nám to tak 10-15% celkovýho obratu. Dneska už je to někde kolem 20% a my si myslíme, že to bude mnohem víc, že to v budoucnu bude i třeba 40, možná i 50%, jo, těžko říct. Ale my jako cítíme, že tam nám to tak jako přirozeně proudí, řekněme. Tam je to vlastně jako vy nechci teďka říct, že bez práce to vůbec ne, ale daří se nám tam růst jako výrazně rychle s nějakým úsilím a v tom retailu na maloobchodě tam do toho dáváme enormní úsilí, enormní snažení a máme meziročně třeba jako malý pokles. Jo, tam jako cítíme, že je úplně to samo nefrčí, jak bych řekl, není tam vítr v plachtách, no, tak bych to popsal. Uhum. Máte tam, že reálne aj pokles, hej? Čím to je? Je to fakt tou konkurenciou, že Rohlík sa do toho pustil, Alza sa do toho pustila a odoberá vám to vašich zákazníkov? No ako celkově year to year, tam je malý růst, ale některé měsíce jsme pozorovali jako poklesy. Ty růsty nejsou takový, jaký jsme si představovali a malovali, takže tam je spíš zklamání tady v tom. Čím to je, tam... se můžeme pouštět do nějakých spekulací. Jednak je to, myslím si, že to je kombinace všeho dohromady. Jo? Jednak je to to, že z toho koláče začalo uždibovat mnohem víc hráčů. Nemyslím si, že by to bylo jenom těma velkýma. Jo? No, prostě vzniká hromada i jako malých. A ty taky si najdou nějakým způsobem svého zákazníka, takže jsme se tam začali jako hodně prát jako s obrovským množstvím konkurence. Ti velcí samozřejmě to taky ovlivňují, to je jasné. A zároveň i narážíme na to, že máme velmi jako nevyhovující a zastaralý web, řekl bych frontend, kde se snažíme už teďka rok pustit novou verzi. Stále jakoby se nám do toho něco nabourává, trvá to mnohem, mnohem díl, než jsme si představovali. Už jsme, řekl bych, tak v 95% cílové rovince. Chtěli jsme to spustit před Vánoci, to se nám nepodaří, ale řekl bych začátkem příštího roku určitě a tam věřím, že to hodně pomůže. Jo, třeba ten náš web třeba není ani responsivní, to vnímám jako obrovské mínus a to je něco, co nás taky jako reálně hodně brzdí, takže tam si myslím, že taky jako
to bude o něčem jiném, až to spustíme. No. Takže někdo, keď si nakupuje například na té Alze a má tam tu mobilnou aplikaci, tak se tam už hodí aj nějaké ekodrogerie, je to pro něho také jednodušší, jako i na váš web objednat to tam. Na mobilu určitě, byť jako z toho mobilu u nás taky lidi objednávají, ale není to nic pohodlného. No. Není to jako, že bychom šli naproti. Prostě to ne. Spíš pozorujeme taký efekt, že lidi na mobilu odejdou a přijdou na desktopu. To objednávku dokončí tam. Tak lebo vy máte vlastně už od začátku tento design, čo si pamätám, nie? Že menili ste to vůbec? Jo. Ne, neměnili, ten web se nějakým způsobem rozšířoval, ale my jsme jako věděli už dlouho, že je to zastaralé, že je potřeba responzivní verze, ale my jsme takovým způsobem vláli za tím obrovským růstem, jo, že vlastně nikdy to nebylo, my jsme vlastně naší hlavní starostí bylo zvládnout, odbavit balíčky a vůbec to nějak jako uřídit, abychom se nesesypali, jo. Nicméně pak, jako když dojde k tomu obrovskému zpomalení, tak člověk začne se koukat doleva doprava, čím by to tak mohlo být, jako co teda. Člověk musí začít, jako řekněme, jako začít fakt pádlovat, jo. To není, že by sjížděl tu obrovskou vlnu s takovou tou euforií a snažil se udržet v té loďce, tak teďka najednou vytáhneme pádla a jdem prostě řešit, jako co teda můžeme udělat, a hned první volba byla web. Musíme prostě udělat jako dobrý super web, ale trvá nám to dlouho, no. Trvá nám to dlouho, dlouho trval grafický návrh, wireframey a tak dále, a teď nám dlouho trvá asi nasazení těch šablon a prostě řada komplikací. Bohužel tohle je něco, kde to vnímám jako náš jako velký fail. Jsme to nezvládli udělat dřív a teď jsme to nezvládli udělat dostatečně rychle. Takže To až taky technologický dluh. Technologický dluh. On jako na tom backendu, řekl bych, v té platformě, tak takový technologický dluh, který by nás brzdil, není, ale z toho uživatelského pohledu, asi v těch možnostech pro toho uživatele, ta pohodlnost toho nákupu a celý ten interface, tak tam jo, tam je to hodně jako za 100 let za opicema. Mm-hmm. Koľko vy máte vůbec produktů, jakože takto v ponuke? Vieš mi tak aspoň přibližně povedať? Přibližně 2700 SKUček. Mm-hmm. Tak alebo rozmýšľam, že aj ten prechod na nové e-shopové riešenie tak bude celkom bolestivý, alebo ako to vnímaš, lebo také veľkosti, ako ste vy, prejsť na nové e-shopové riešenie, ja si to neviem ani predstaviť. Hej, že... No ono to bude stejné řešení, to sa nemění vôbec, tam sa je jenom frontend sa mění. A takto, iba frontend, že bude to responsívne, bude to trošku inak vyzerať. Přesne tak, takže vlastne tam všechno zostane stejné, tá platforma je stejná, ale mění sa jen ten frontend. Samozřejmě tam bylo spoustu změn, které zasahovaly i do backendu, ale tam nějaká migrace dat nebude. To bude jako asi kontinuálně se pojede dál. Rozumím. Tak to v tom případě by to mohlo být celkom zvládnutelné. Držím palce každopádně, lebo vím, že takéto prechody nejsou nikdy jednoduché. Jo, já tenhle ten příběh slyšel jako z mnoha stran už tolikrát a říkal jsem si, ne, my to zvládneme a jsme v tom stejném prostě. No však my jsme se poznali vlastně na Bali a tam jsme se už rozprávali o tom, že nejste responzivní, že nemáte akoby mobilnú verziu, už aj tam jsme to akoby preberali a vtedy si vlastně hovoril, že to akoby není potrebné, lebo ľudia fakt sú zvyknutí nakupovať na tom desktope, čo aj tak bolo, ale teraz sa to už trošku mení, že teraz už člověk nakupí aj na tom, aj cez ten telefon. Tam jsme ještě byli v takové té euforii, jako hej, pokoj s responzivním webem, já tady mám prostě 100% objednávek víc než minulý rok, prostě to vůbec, jako, já potřebuji teď řešit, jako, jak to vůbec zabalíme, jo, a tak. A prostě člověk v tu chvíli nemá kapacitu řešit všechno naraz, no, a pak když dojde na lámání chleba, tak nás to dohnalo prostě. Napadlo mi, keď sme sa rozprávali o tej stratégii, tiež sme to už raz preberali, tiež sme sa na tú tému rozprávali my dvaja, že či sa nepustiť do vlastných produktov, akby vlastnej značky. Viem, že viac e-shopov, keď dosiahlo nejaké veľkosti, napríklad Jim Beam slovenský, tak išlo do vlastnej značky a za 2, 3, 4 roky im to robilo veľký podiel vlastne všetkých produktov. Že či možno toto nie je cesta, na ktorú ste rozmýšľali? Jednoznačne.
Jo, jednoznačně to je vlastně jedna ze strategií, jak si e-shop může jako udržet nějakou úroveň marže, maržovosti. A my už máme v tuhle chvíli vlastní privátní značku, jmenuje se Endless. Je to zatím pár produktů a zatím jsme to pojali jako takové jako minimalistické řešení, že jsme produkty, které se nám nejvíc prodávaly, tak jsme říkali, jak zkusíme je vyrobit taky a zkusíme je nabízet jako levněji, tak jsme do toho zkusili jako šlápnout, řekněme, tak jako odlehčeně, opravdu jako taková jako první verze, první iterace. A už na té první iteraci vidíme, jak to má obrovský efekt, jak se nám to dobře prodává a ten podíl na marži je tam okamžitě jako obrovský. Jo. Teď se si nevytáhnu z hlavy to číslo, ale jestli to bude třeba kolem 10% už, tak takhle nějak se to pohybuje. Jsou to třeba 4 produkty, jo. Takže samozřejmě tohle chceme dál rozvíjet. Teď máme ve výrobě novou věcičku. Takže jednoznačně a všechny vlastně úspěšné e-shopy, které mají rozumnou maržovost, tak svoji privátní značku mají a je to jako, řekl bych, must have, jo, protože jinak je člověk jako odkázaný na marži, kterým dá ten distributor, anebo se stane sám tím distributorem, ale tam zase je to problematický, že vlastně to kdykoliv to může skončit, jo, může ta značka skončit, můžou vám to vzít, někdo to může sem začít vozit jakoby z jiný země a člověk si nic neudělá. Uh-huh. Lebo vy pri obrate 100 miliónov českých ročne musíte mať fakt veľa predajov, takže tam už keď o pár percent zvýšite maržu, už pre vás to musí byť veľmi zaujímavé ako pre celú firmu. Jo, my řešíme každý procento, no. V podstate každý procentní bod je hodne znát a asi s tou nákladovou struktúrou, ktorú máme teď, tak je to hodne... Jako, řekl bych, že to je jako realita vlastně těch e-shopů obecně, že si musí hodně hlídat takový tu nákladovou disciplínu a zase každý procento řešit, aby byli zase v zisku. Uh-huh. A vy jste ziskový? Aktuálně nejsme. Vypadá to, že tento rok vygenerujeme nějakou ztrátu, ale roky předtím jsme byli. Roky předtím jsme byli a teď vlastně první rok to vypadá na nějakou ztrátu, vypadá to zhruba na 1,5 až 2 miliony, což není jako v tom našem objemu tak moc, ale zároveň taky to není něco, z čeho bychom byli úplně nadšení. A rozhodně se na tom podepsali ty kotrmelce, no, které jsme tady popisovali v úvodu, tak to se samozřejmě podepíše na tom, že ta firma není schopná jako běžet dopředu, když se řeší jako věci typu změna vedení, jako změna ve strukturách, tak to jsou věci, kdy ta firma vlastně stojí a snaží se nějakým způsobem poskládat tam uvnitř, aby mohla vyrazit a běžet dál dopředu. No. Uh-huh. A ty jako CEO, ako vnímáš ztrátu? Je to pre teba něco, kde možno nějaký, že nebyl naplněný ten cíl, že chcete být ziskový, alebo to bereš jako normálnu fázu vašej firmy, že prostě teraz to tak je, bereš to jako realitu a povedzme, že na budoucí rok už budete ziskový? Spíš to druhý, já to beru jako nějakou realitu, neplně se nad tím jako nehroutím, že by to byla nějaká katastrofa. Člověk si musí jako identifikovat jako hlavně čím to je. V našem případě to je jednoznačně jako mzdovými náklady, kdy my jsme tu firmu nadimenzovali a nafoukli na nějaký objem a tam jsme se nedostali tak rychle, jako jsme předpokládali. Takže my teď jako jsme stáli před rozhodnutím, jestli teda propouštět a zužovat se, anebo jestli ten, jako ten lidský kapitál nevyužít k tomu se tam teda dostat, jo, abychom tam jako byli. A teď jsme zvolili tu druhou variantu, že prostě my víme, že na tom nejsme finančně nějak extrémně dobře, co se týče té ziskovosti, ale zase je tam nějaký lidský kapitál, který má ty kapacity, aby to mohlo někam posunout dál. Jako vnímám to, že to není jako nic neobvyklého jako v životech startupů, ani jako e-shopů, spoustu e-shopů mělo tuhle fázi a právě myslím si, že to právě jako typický spíš pro tuhle tu střední fázi, kdy ona ten e-shop, když je jako maličkatý, tak je jako velmi, velmi ziskový. Pak najednou zjistí, že potřebuju ten management, potřebuju ty lidi, potřebuju tohle, potřebuju tamto. Najednou ziskový nejsem a já se potřebuju posunout vlastně jako ještě dál, abych potom tam měl ty úspory z rozsahu,
zase, aby se to v tom rozpouštělo, ty fixní náklady v tom velkém objemu. A to je právě, řekl bych, takové temné údolí pro e-shopy, kdy tam jsou jakože do nějakého objemu je to úplně super business, super ziskový, pak je nějaké údolí smrti a pak zase jako to může být jako super ziskový. Jo. A my jsme teď právě v tom údolí smrti a já jsem jako přesvědčený o tom, že my se z toho dostaneme, vyhrabem. Tam je to jenom o tom mít dostatečný provozní financování, aby to člověk mohl jako tu ztrátu z čeho vykrýt. No. A teraz to vykrývate z čoho? Máte našetrené z minulých rokov, alebo ste riešili aj nejaký úver? Aktuálne sme řešili úver u ČSOB a dostali sme provozní financování vyšší 6 miliónov provozní úver a z toho sme jako refinancovali nejaké půjčky z minulosti za lepších podmínek a i z toho vykrýváme tuhletu ztrátu a zároveň nejaký rozvoj. Takže takhle no. Čo sa týka nejakého ďalšieho rastu, vy ste teraz len v Čechách, neplánujete expandovať napríklad do ďalších krajín? Mne sa zdá, že vy nie ste ešte ani na Slovensku, je to tak, že ste len český e-shop? Sme primárne v Čechách, řekl bych 97%, no tak nejak. Slovensko sme umieli, bylo to teda, nebyl na to fokus, jo, ale zákazník ze Slovenska si u nás mohol objednať vybrat si asi doručení na Slovensko. Teď jsme to museli zrušit kvůli rozdílnému DPHčku, což náš systém jako neumí vyřešit a než my to nějakým způsobem zvládneme, tak jsme to dočasně museli vypnout. Nebyla to pro nás žádná ztráta, protože ten slovenský trh jsme neměli jako vůbec pokrytý a nešli jsme do toho nějak naplno. Chtěli bychom tam mít určitě v horizontu následujících let, tak Slovensko jednoznačně. A už tam jdeme velkou obchodně. Už se tam snažíme dělat právě ten B2B. Takže už tam jsme jako s velkou obchodními zákazníky, tam už jsme nějakou dobu na Slovensku. Takže už asi oslovujete nějaké slovenské e-shopy, či nechcou výrobky vlastně cez vás. Tak. A co další krajiny? No, samozřejmě aktuálně to v nějaké pipeline není. Chceme nejdřív udělat ten první krok na Slovensko a pak uvidíme. Jo, ale koukáme aktuálně spíš na východ, nějaké prostě Maďarsko, Rumunsko, možná Polsko, to není východ, ale si mi rozumíte. A tam totiž jako vnímáme, že ten trend je trošku jako za námi. My tam můžeme jako přijít na trh, který je třeba tam, kde jsme my byli před 5 lety nebo před 10. Jo, když bychom šli na západ, tak tam zase je to rozvinutější, tam ta konkurence je prostě enormní, obrovská, tam je to jako mnohem víc i v těch lidech jako etablované, to eko téma. Takže tam si myslím, jako nedělali jsme si nějaký jako veliký průzkum, ale nějakým selským rozumem si myslím, že by to tam bylo mnohem těžší. Marti, si posledná otázka, taká možno trošku vizionárska. Kde vidíš Econeu za, povedzme, že za 5 rokov alebo za 10 rokov? Bude Econea, ako si hovoril, hlavne exkluzívny distribútor, napríklad pre celú Európu, alebo budete hlavne predávať vašu značku Endless? Myslím, že si spomínal, že bude to hlavne o tomto, o vašej značke, alebo budete skôr ako Econea, ako ste teraz, len vo viac krajinách. Keby si mal povedať, že kde by si ty chcel vidieť Econeu za 10 rokov, kde by to bolo? Tohle je zajímavý dotaz, asi ta odpověď bude trošku delší. Když tak mě zaráž, já jsem tuhle otázku často dostávám a sám jsem si ji dával a sám jsem se na ní jako obrovským způsobem zasekl. Já jsem si říkal, že dokud tuto vizi, jako co, kde budeme za 3 až 5 let nebudu mít, tak nemůžeme vlastně začít nic dělat, potřebujeme tuhle vizi mít. A hodně jsem se v tom cyklil a pak jsem došel k takovému velkému smíření, kdy jsem si říkal, hele, já teď vlastně nevím, my teď nevíme a jsme s tím v pohodě. Jo, že my jsme teď ve fázi, kdy to hledáme. Nemyslím si, že je dobrý pro firmu to dlouhodobě nemít, to ne, ale být v období, kdy nevím a vidím v tuhle chvíli třeba jenom 2-5 kroků před sebe, vím, co mám dělat tady a teďka, tak je to úplně v pořádku a my věříme, že tím, jak půjdeme takhle dopředu, takže se nám ta cesta vyjeví
a bude pro nás i jasnější nějaký horizont jako střednědobý a dlouhodobý. Jo, ale v tuhle chvíli, jak se změnil ten trh neuvěřitelným způsobem a ty vnitřní kotrmelce, které jsme jako měli uvnitř, tak my jsme teď vlastně rádi, že jsme se postavili na tu startovní čáru s super týmem, skvělými lidmi, jasným plánem, víme, co teď máme dělat, ale kde budeme za 5 let, teď absolutně nemáme tušení a sme s ním v pohode. A určite to je v poriadku, lebo aj keď sa s veľa podnikateľmi rozprávam, veľa podnikateľov hľadá tú víziu, presne ako si povedal. Není to také, že sadneme si, vymyslíme víziu a ideme na tom pracovať. Je to fakt, že také, že hĺbšie, že by sa mal človek na tom porozmýšľať, či už sám, alebo aj s tým tímom, s tým s ľuďmi, s ktorým ten biznis robíme. Takže určite rozumiem a určite je to úplne v poriadku, len som chcel vedieť, že ako nad tým rozmýšľaš. No, my zároveň ako budeme pozorovat, kde nám to půjde, jo? Kde budeme prostě zkoušet otvírat různé dveře a tam, kde nám bude dobře, tak tam můžeme prostě třeba z toho jako vydestilovat vizi nějakou novou, ale zatím máme velmi pevně jako ukotvené nějaké naše hodnoty, jako kdo jsme vlastně a co tady v tom světě chceme dělat, ale nějaká strategie, kde budeme za 5 let, to vzniká. Perfektne, tak držím palce a nech vám to čo najlepšie dopadne a verím, že sa v podnikaste ešte porozprávame. Ďakujem moc za pozvání. Ja ďakujem za výborný rozhovor. Maj sa krásne. Taký, ahoj.